A máme tu 25.3.2011 a s tím je spojen vrchol závodní sezóny modelu Micro. A to jak měřítko 1:18, tak 1:24 mini Z. Premiéru zde bude mít i Formule 1:18. Je pátek odpoledne, podvečer, už přijeli první závodici a já hovořím o mistrovství plné, který má na starosti vedoucí tohoto projektu Vláďa Vomlel. Hnedka ještě v tuto dobu se chystá tato dráha, vidíte její profil, je tady opět topená zatáčka, není tu však nadjezd, který tu byl. A je to jenom dobře, protože nadjezd nedělal dobrotu, ozvučení už funguje, časomíra bude na tomto místě. Nazar! Jsem z toho spocenej. To věřím, já jsem teďka dojel. A depa, jak vidíte, jsou tady vlastně na Empireu. A dráha je ve spodní části a tady na této straně pak budou jezdci stát a řídit svoje modely. Tam vpředu potom budou samozřejmě diváci a vpředu je samozřejmě toaleta, občerstvení a i v případě pěkného počasí dvůr, na který se dá vyjít. Tak to je jenom takové krátké seznámení s dnešní dráhou. Ostrý závod začíná samozřejmě až zítřejším dnem, dneska večer už budou volné tréninky.